Nový provozovatel nebude moci oznámenou cenu překročit, a to ani při změně trasy nebo při čekání v zácpě. Trampolíny jsou v posledních letech součástí mnoha zahrad a dokonce i teras. Lékaři ale upozorňují na to, že stoupá i počet úrazů dětí, které se na nich baví. Mnohdy za ně může nepozornost rodičů či nedodržování pravidel skákání. Pojďte se podívat na to, co bychom rozhodně neměli vynechat, když jdou děti na trampolínu. Šíření jedovatého arzenu a znečištění oblíbeného místa ke koupání. Toho se obávají obyvatelé Libušína na Kladensku. Podnikatel z Jirku navezl obří haldu popílku z teplárny s tím, že odstraňuje pozůstatky důlní těžby. Místní to ale vnímají úplně jinak. Počet úrazů na kolech stále roste a těžká zranění se nevyhýbají ani vyznavačům sjezdové cyklistiky. Jezdci jsou při ní vybaveni sice lépe než dříve, často ale nerespektují pravidla v takzvaných trailových parcích. Horská služba proto výjíždí k vážným úrazům na sjezdových tratích stále častěji, někdy i 10krát za jediný den.